Takže ahoj, já vás zdravím u 20. partu na hru GTA 3. A skončili jsme tady. Jo. Takže jdem na to. Jsem zvědavý, jaký to budou mise. Co mám tady? Máme pořád toho brní vozidla, se ho zatím budu šetřit. Tady na ulici jdem. Vezme si nějaký auto, policijní, no tady to se zrovna hodí. A pojď sem. A teď já bych jel na to Dčko. To jsem tak slyšel. Tak to Dčko by měl být, tam by měly být těžký mise jako. Tam by měl, jako že tam jsou nejtěžší mise, co jsem o jednoho youtubera viděl nebo slyšel. A já chci mít za sebou. A já nevím, co tady bude, nevím. Kurňa. Takže pozor, tak jo, musím obět takhle. Tak myslím, že tady bude trošku víc, jak těch těžších. Snad co to bude, jestli to bude na čas, nebo co vezmu, tak díky. Jo, to bude něco s letadem, co si pamatuju, ne? Jo, sežení loď a já vím ta loď, kde já jsem to teda těž o to... Ne! Viděl jako, kurňa, to musí stihnout, jako docela málo času a než to letadlo, jakoby to, tak to musíme stihnout. Ale teď kurně chci obtočit. Ale jak to uděláme? Znamená to tady tu lidi, protože tam přes ten, tam ten most se mi nechce teda jet. Když by to asi bylo kratší, nebo nevím, jestli máme jít přesně tam tudy, ale já jedu tady tudy. Tak. Populáři samozřejmě taky a taktik nevím. Takže tady auto máme celkem rychlý, takže by se tam měli být rychle. Nečekaně. Troubení tady nemá ani smysl, protože... Tak. Vítejte v Portlandu. Tak tady je ta loď. To hnědý, takový to červeno hnědý. A to žlutý je letadlo. A huk tam bude snad. Zase první město zase. Ne, já jsem to měl vzít tam tudy a asi kudy tady. Jo, tady je takový tunel, podjezd. A hned to vám řeknu, kde tam jsme byli jednou, jak jsme jeli poprvé do toho druhého města. Tady přesně. Tak a tady to letadlo a pár sekund, tak to ještě v pohodě zatím. Vystoupíme. Tady opatrně, protože tady to jako... Ne! Ne, dobrý, ty vole. A jdem. Za ruku začne to. Prostě jako se mi to seká, tamhle to letadlo, prostě mi to tak seká. Vlastně. Tamhle letadlo, ale kud ty poletíš, kámo. A se nemůžu ohlížet myší, takže. No, dejme tomu, že začnem. Sakra. Pojď, 13, 12. Už začíná, pomalu. Pojď. Vlastně tak seká. Nebo se mi to zdá, ale... Jeden. Ještě. Jedna hvězdička, co balíček toho hvězdička, samozřejmě, ale nevypadne, ale... Bude to trošku jinak. Takže... Tři. Je jich šest, takže šest hvězdiček a šest balíčku, ale... Uvidíme, no. Já teda vím, jak to dopadne. Pomalinku, protože nechci, abych jeden přehlíd. No tak, a což? A ty budeš šestá, ne? Ne, nebude. Nebude, protože to už je moc. Máš všechny balíčky, vezmi je zpátky k Donaldu. Ejš, ne. A ne, tady je vlastně přístav. A sakra, je to bude těžký, to je pro nás jde vrtulník. A ty taky tady to bude těžký. Tak je tady ukotvit, tak. Hop, ne, dobrý. Ještě, že máte nekonečný sprint, ještě jsem to tu záchranářskou misi dělal. A tady je auto a my se musíme... A to bude FBI teda, já už si to pletu s FIP, protože... Teď tam je GTA 5 a tady to je FBI. Ne, ty vole, ne, ne, vystup. Vystup, já tam radši půjdu pěšky, vole, než... Ne, ty vole.
Ty vole, tak to je něco. Musím mě minout. A tak si skrýt tady auto, myslím. A já bych to mohl udělat takhle, hele. Stá půjde. Ne! Ne! Sakra. Ty vole. Jo, je tady to auto, dobrý. Teď jdu do lakovny. Stá půjde. Že bych se také ulehčil, ale nevím. Auto má alarm, ale to je jedno. To je pen spray. Pojď. Za to bude. Jo, hurá, jde to. Taky si to ulehčím, tak. A teď krásně v klidu jet tam na jich, nebo kam, no. Tam prostě. Teď hlavně někoho nezajet, nebo prostě nespáchat další přestupek, ty vole. Ty vole, to mi docela dalo. Oni mají ty kalašníkovi kulomety, takže vlastně to bere hodně, to žere hodně brnění a životu, no. Pak je ještě tam ten, takový ten další kulomet, je ještě horší. Ten taky tady bude. Tak. Tady to předjedem. Ty vole. Musím se pak jako cestou až co uložit, pozbírat brnění. Takhle, no. Takže. Tak. Hop. Vystoupíme. Tak jdem to tady. To. Hurá, dali jsme to. Až teď máme... Ty co to bylo? Oh ne, co to bylo? Tak teď, to, takže teď, jak půjdu si z toho to uložit, tak si pozbírám životy a brnění. Co se neukazují rádia? Hej, co je tady to? Já to nechci mít rádio. Hej. Jo, ne. Tak to je jedno, prostě to bude mít zapnutý, když ta hra, hudba sice nehraje, ale snad ten bude, no, neměl by být copyright, takže to necháme být, no. Takže já se půjdu nazbírat životy a brnění a zatím ahoj. Tak jsem si to uložil a tak jsem si ještě nabral vestu a životy. Tak pojede to dobrý. Tak jdem, já teď jdem na R-ko, abych jel na R-ko. Asi taky vím, co to tady je, ty vole. Co to je, ty vole? A už to hoří, ale říkáme se na výbuch. A nic, že já jsem nechci čekat. Dobrý, až to začne bouchat, jasný, jo. A tam je to ještě auto. Ty vole, dobrý, no a tam ještě lidi. Co to je, ty vole? No, dobrý, jo. Pohodě. Tak jo, tady jedu na ty hajzly, jak to je. Já vím, co to asi bude za misi, tady ještě taky krátně. Ano? Pokud nevím, jestli to slyšíte, ale pokud slyšíte správně, tak se zvedá druhý most do třetího města. Já jsem si jít, no co to je? Proč to nejde? Tak to je, jo už. Podezřelá osoba. A tohle mise asi bude spočítat to, když ano. A máme to na čas, její. Tak je, tady toho chlapka musíme dojít na letiště a to letiště je ve třetím městě, ale mohli bychom jet tím mostem, ale jelikož je to hlídaný jak, nebo co? Tady je lidi, ty vole. No jasný, vole. Jasný, ne. A má na to dvě a něco to času, nebo dvě minuty a něco. A teď ho po mně, vole. A my musíme jet tunelama. Ježišmarja, přes tu čtvrtce mi fakt nechce jet, ale budu muset, ty vole. A pojde přes tunely. Pojď, ne. Ty vole, má se to na... No jasný. Ty vole, ne. Vypněte, ty vole. Kde je ten tunel vlastně, kde je ten vjezd? Tady ne. Ne, já nevím, kde to je, ty vole. A tady to, a tam to asi není, tady to bude někde. Tak tady jo, tady, doleva. A jestli nějak to nebude moc, jakoby, nic moc, no, uvidím, jo. Tady taky bude, tady je hodně dlouhý, velký provoz, takže opatrně. Opatrně tady. Ježiš. Tak jdem. A teď kam? Jo, doleva. Dobrý. Tak
Armagedem. To stíháme, ty vole. Tam je zase dobrý. Ty vole. Kurva! No dobrý, no ty vole. A teď kam? Airport, jo, letiště tady doleva zase. Ty vole, za to uděláme, ty vole. Takhle nevidím. Ne, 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 ale se by hořelo to auto, protože tam v vlku to ještě bude trošku to... Zabukovaný, a? Nebo taky zabukovaný. Jsme ve třetím městě, ale zatím, jako. Ale to je opatrně, to je opatrně. To je opatrně. Ne. Co tam... Dobrý. Ne, ne, oprd, čist, ne, ne, ne. Rychle, rychle, rychle. Ne, co děláš, sakra? Opatrně tady. Opatrně. Jo, vím. Fuh, jak jsme to zvládli. Uvidíme se. Dobrý, jak jsme to zvládli. A no, tak, víš. Zajet si, jo, tak to si vezmu, ale tady to. Satam už nebudou, tyjo. Tak, a jeden zpátky, takže tady to je třetí město zatím, části, tohle letiště, jak jste si tam všimli, to určitě jste si všimli, že jo, airport, tam byl airport, ale já bych jel radši přes tunel, bouřka si, a jo, tam fakt jsou, ty vole, vidíte, já bych, ještě, že jsem to za přes tunel, oni tam fakt jsou, to se nepostřeh, ty, až teď, ale neviděl jsem to, ty vole. Jsem si jenom myslel, jako, že tam jsou, ale ne, zase ty vole, kolona ty vole, zase nevidím moc na cestu, to je zase tyhle vole, tady zabugovaný zase, nevím co to je, jako s tím ketáčkem, protože já jsem si všiml, že to je nějaký zrychlený, nebo něco, nevím co to je, jestli nějak, to je něco jako v GTA San Andreas, takový, to je takový zrychlený a kudo kam mám jet, jo, to jsou, takže tady, asi, takže to má nějaký zrychlený, vůbec nevím proč, jako, jestli to měla nějak 30 snímků, nebo jak to je ty snímky za vteřinu, nevím co to je přesně tam. Nevím co to přesně znamená, ale no vlastně. Má to nějaký zrychlený, prostě jak jste viděli, jak jsem splnil tu misi u Dčka, jak jsem pozbíral ty balíčky z letadla a pak jsem mu to donesl, ty balíčky, nebo co to bylo a kam teď dostat, doprava. A vlastně jak byla mise splněna, tak vlastně jsem šel po schodech dolů a vlastně jsem slítl jakoby, že zbytek brnění a 100 životů v prdicích, jako já bych to slušně řekl. Takže mi zbylo jenom 45 životů celý a pak jsem se musel doplnit tu vestu a životy a uložit se to. Nevím fakt jako, jak, čím to je, uvidíme, jak se to zkusím pořešit příštího dílu, pokud to nějak bude, nevím. Tak, jsme zpátky. No dobrý, jo, ty vole, zaseknu, ty vole. Dobrý, ale ještě jsme neskončili s tou misí, aha. Vidíte, že jsme s tím neskončili. Ještě musí do té garáže, ale tam taky něco bude dobrý, jo, snad. To bude. Tak. Víš, Mara tady, jo. A ta hovárka to by mě dostalo, ty jo. Tady před mým domem, ty vole. To se mi ještě jako nikdy nestalo tady, to bylo někde tady. To je na tom místě tady. Všich. Tak. Co? To bylo dobrý, jo. To je Armageddon. Ne, tak jako bouchalo to hodně, no. Už zase tady bude párkrát cinkat ten most. To zase do mě narážilo, ty vole. A tady to bude, jo. Ne, tady to není. Tady přesně ne. Tady, ano. Takže počkejte. A to vystoupím a postarej se o mýho neprůstřelnýho patriota. Uvidíme se v Miami, Ray. Miami je myslím to Vice City, ne? Že to je jakoby Florida. Jo, takže tady máme toho patriota, toho Hamra. Co se mi se zapomněl, ty vole. A prej, že má být neprůstřelný, nebo co? Takže zkoušíme, ne? Nebudu to zkoušet radši, ale... Měl by být neprůstřelný, takže budem tomu věřit.
A, takže si to vezmu do garáže, nevím, jestli s tím budu moc jezdit, asi ne, ale tam máme ještě to vojenský, nebo co to je. Ale zničitelný asi je, protože jsem teď ťukal, kapotu mám trošku blbě, nebo to zničenou, no, zničenou. Ale budíš. Sakra, oni, ej! Jsem zatrubatý. Tak, pojď. Pojď. Pojď do sbírky. Tak, to bude zavřít. Dobrý, jde to. No jo, takže jo. Bylo asi pro dnešek všechno. Pokud se ti video líbilo, ohodnoť video lajkem. Pokud se ti video nelíbilo, napiš proč. Napiš nějaký komentář, nebo se přihlaš k odběru. Můžeš video i sdílet a to je asi tak všechno. Takže zatím ahoj. Ahoj.